Příslušníci aktivní zálohy fasují základní výstroj zhruba v rozsahu, kterým dříve disponovali vojáci základní služby. Pro potřeby jejich výcviku na pár týdnů v roce by měla být dostačující. Na druhé straně vývoj jde pořád kupředu a pravdou je, že některé výstrojní součástky zastarávají. Co se týká výstroje, tak vlastně to, co vidíte na mě, tak to jsem jakoby nafasoval tu Pira 9, ale většinou věci si kupujete sami, protože ta výstroj to je opravdu katastrofa. To prostě já třeba jsem nedostal od našeho výstrojáka ani batoh, prostě malou polní, velkou polní, nic takového, třeba vestu nebo to vůbec, přilbu. To je prostě problém, to si všechno kupujete sami. Vybavení od armády prakticky jediný použitelný jsou maskáče. Plechová helma a gumotex vzor 85, opravdu není to pravý, s čím se dneska dá fungovat. 80% výstroje máme za vlastní peníze a nejsme nebo armáda ani schopná nás vybavit tak, jak by to prostě mělo být. A jsou tady prostě zastaralé věci, které prostě jsou nepraktické. A když už se říká jedna věc, že co je vojenský, to je praktický, tak samozřejmě to, co máme fasovaný, je právě opak. Většina rezervistů do pořízení profesionálního vybavení investuje nemalé peníze. Už jenom do vlastní výstroje jsem nasypal něco kolem 120 tisíc. To je 70 tisíc stála lékárna. Jako profesionál si dovolím říct, že je na velmi slušný úrovni. A samozřejmě potom další to vybavení, to znamená batohy, goratexové převlečníky, goratexové boty a tak dále samozřejmě. Armáda si je tohoto stavu vědoma. Nová koncepce aktivní zálohy proto navrhuje zdvojnásobení ročních odměn na 12 000 korun. Ty berou rezervisté za připravenost a dostupnost, ale v praxi jim pokryjí i část nákladů na nákup výstroje. Počítá se i s postupnou modernizací fasovaného vybavení. Spoustu těch věcí, prostě, co potřebujeme, si pořizujeme sami, tak by bylo fajn, kdyby prostě ta armáda nám na to přispívala trochu víc, než je to teď. No.